Tak já gratuluji Brnu k vítězství, zejména z prvního poločasu k zaslouženému vítězství. U nás je to pořád stejná písnička, jdeme do zápasu s nějakým plánem, ať už na obrané nebo útočné polovině, a během pár minut se nám to skoro celý osype. Řekneme si, že si budeme vážit míče, uděláme 11 ztrát za první poločas, což prostě není akceptovatelný. Nahážeme to soupeři do rukou, tak stejně jak v Ústí ve druhém poločase. A pak se z toho těžko zvedá. Ty ztráty nás tížily bohužel ve druhém poločase, kde teda přišel trošku zlepšený výkon, hlavně na obrané polovině, ale pořád dostat 88 bodů je strašně moc. A bohužel jsme na hřišti opět nevypadali jako tým, který táhne za jeden provaz a který chce zvítězit. A tohle musíme zlepšit, prostě musíme hrát s větší energií a s větší touhou po vítězství, protože tady žádný zápas není v téhle soutěži lehký, a ještě k tomu v naší situaci, kde je na nás trošku hozená deka a my se z toho prostě musíme vyhrabat. Teď nás čeká Nymburk venku, což na zvedání se není úplně nejvhodnější soupeř, ale uvidíme, jak s tím naložíme. Doufujeme, že předvedeme na opoznání o diametrálně odlišný výkon, než jsme předvedli dneska. Okay, takže v první řadě bych chtěl pogratulovat Brnu k vítězství, jelikož se to nedostalo ani do koncovky. A v podstatě Brno celý zápas vedlo, tak to vypadá, že si tu výhru zasloužili. Musím říct, že my už máme asi velký problém, protože 3-8 jsme si ani nedokázali představit z začátku sezóny, že bychom se mohli do takového stavu dostat. A už to máme asi v hlavách, že prostě nedokážeme nějak vyhrát. No, potřebujeme změnit mentalitu, přístup, bojovat celý zápas. Třeba dneska nám Kraky dá 20 bodů jenom z toho, že prostě bojujeme. A to je tak problém, že my to nedokážeme. No. Takže asi tak. Tak s vítězstvím jsme samozřejmě moc rádi, protože to je čtvrtá výhra v řadě a musíme ji brát samozřejmě v pozitivech a zároveň trošku s pokorou, protože nás v sobotu už čeká další ligový kolo venku v Kolíně, který je rozjetý, má výbornou sezonu. K utkání. Těžko se mě hodnotí první poločas, protože jsme dostali 43 bodů a z toho byli některý opravdu z nepřipravenosti nebo z nedůslednosti. Takový i propady jsme měli ve druhé čtvrtce, že najednou vedeme o 15, pak se to dostane na 7 bodů. A tohle nás trápí strašně, strašně dlouhou dobu, ale je to zápas zase po reprezentační pauze, takže trošku kluky to omlouvá. Druhý poločas jsme utáhli šrouby, dostali jsme 32 bodů, bránili jsme fakt výborně, jediný, kdo nás zlobil, byl Roman Markos z dálky, s dlouhýma trojkama, a bylo jasný, že pokud si pokrajeme dobře Pavla Slezáka, na kterým dneska dobře odvedli práci všichni, ať už Javion Blake a ostatní kluci. Velmi dobře jsme bránili pick and roll, když Viktor Půpan prakticky zamezoval, tečoval přihrávky, Honza Kozina to samý. Prostě odvedli jsme druhý poločas práci na obrané polovině takovou, jakou jsme si předeslali a jakou jsme si neříkali. My ty věci trénujeme, takže já vždycky, když slyším, že někdo řekne, že si v šatně řekli, tak se musím smát. My jsme opravdu se na to poctivě připravili na to utkání a tohle je za nás odměna. K závěru, co bych chtěl dodat, jsem rád, že se připojil Janev a jsem rád, že Kuba Krakovič tu píli v tréninku a tu píli v obraně přetavili v krásných 20 bodů, užitečnost 28, a tímto bych ho vyhlásil i hráčem utkání. Tak já si myslím, že pro nás velmi dobrý zápas. Věděli jsme o jeho důležitosti, připravovali jsme se na něj hodně, bych řekl. A myslím si, že klíčový byl druhý poločas. Věděli jsme, že to bude o obraně, že Svitavy jsou momentálně ofenzivně laděný tým, takže jsme věděli, že to bude o obraně. A v druhém poločase jsme zlepšili tu obranu, inkasovali jsme jenom 32 bodů, takže myslím, že hlavně o tom to bylo. A za mě, já jsem moc spokojený s výsledkem, jsem rád, že se nám povedlo vyhrát a doufám, že to bude nadále stejně.